Jsem Bear Grylls a hledám ty nejextrémnější výzvy na nejnebezpečnějších místech světa, kde znalosti boje o přežití mohou být otázkou života a smrti. Sami se v divočině můžete zachránit jen díky těmto základům. Boj o přežití. Dobrý den, zdravím vás, tady Adam Bear Bureš a vítám vás u dnešního VIP speciální epizody společně tady s Bolkem, Kolibříkem. Dobrý večer. Jsme kdesi opravdu velmi nehostinných krajinách, někde na kraji subpolárního, jak vidíte tady pásu a podnebného, a jak vidíte sněhu tu napadlo až, že se brodíme po kolenách, že jo, Bolku, a je to opravdu... Tady můžete vidět naši stopu, jak jsme se sem sotva dostali a zkusíme se dostat dál, takže Simone, tak nás natoč. Takže, protože tohleto je to opravdu těžké brodění a pokusíme se vám ukázat, jak přežít v těchto podmínkách. Takže... Je to opravdu těžký, Bear. Je, ale musíme to zvládnout, protože nic jiného nám nezbývá. Rozvíjáme možná oheň a postavíme, pro dnešek stačí nějaké prostě obydlí, třeba ze sněhu. Tak jsme zpět a právě jsme na místě, kde jsme našli zdroj vody. Vypadá to jako celkem čistý zdroj vody, takže jsme se rozhodli, že se dostaneme pod led a trošku se napijeme, protože celkem už jízdníme. Opravdu, takže jsou tady jsme už trošku zapracovali. Kousek takhle, pokud ho rozhrneme, tak bude vidět, že je to takový tvrdý led, ale přes který se půjde dostat. Můžu? Můžeš, Bor. Pořádně do toho dej ránu, jak. Jo, no. Je to opravdu tuhej led tady v těchto Voda teče, jak vidíte trochu, no je to trochu s bahnem, ale co se dá dělat v těchto podmínkách. Uděláme si klistýr. V těchto podmínkách je tohleto, je ta pramenitá voda a už nám to zmrzlo. Takhle, A tady zase. No, aspoň trochu takhle stačí, je to opravdu pramen, který je zamrzlý. A to je vážně lahoda. Tak zahrabeme ho sněhem, ať nám nezmrzne, a pak se sem vrátíme. Jak to označíme? Třeba se sem můžeme vymočit, ale to bych nepostupoval toto riziko na kontaminaci, ale... To je opravdu nebezpečná věc, tohleto doplnění tekutin, to je opravdu důležité. Teď bere. Je to nejdůležitější část, takže vodu máme a teď zkusíme nějaký ten přístřešek postavit. Tady se podíváme, jak tady v dál pustinách to vypadá a zkusíme najít nějaké vhodnější místo na pobyt. No, vidím to bledě, ale budeme se muset snažit a co nejrychlejší. Takže vyrážíme. Dobrý den, vítáme vás zpět u pořadu Šance na přežití. Tentokrát jsme se vydali do arktické pustiny. Nedaleko města Česká Lípa, což je opravdu kdesi na Vamberáku kopci, což je tady posvátný vrchol někde v okolí, na níž se chceme vypravit tady v jeho úbočí, protože víme... Bože, teďka za tmy to asi nepůjde, protože řadí tam velký blizzard teď takhle v noci a tady jsme objevili rosomáčí hnízdo takovéhle, které by bylo skvělým zdrojem opravdu relativní tepelné izolace přes tu noc strávit, která bude velmi mrazivá. Opravdu hodnoty se pohybují, tak vidíte, ta pára zamrzne dřív se, než se vypaří z našich úst, takže jsou to velmi extrémní podmínky a my se tak pokusíme si připravit náš bunkr, Bolku. Co myslíš, jak to vezme? Taky to cítíš, Ber, když decháš, že ti zamrzá všechno. Ano, zamrzá mi to všechno, ale my jsme naštěstí máme trošku vodky a tak to rozmrzneme. Ne, opravdu vodku si vyrábíme z vlastní moči, ale to je kapitola na příště. Nyní se teda pokusíme vykopat si nějaké určité přístřeší tady u toho rosomáčího hnízda, což může být skvělý závak, ano, před větrem, divokými zvířaty. Vítry jsou tady opravdu silné. Jsou silné a ty mrazy taky, takže musíme se dobře zavidlet, takže jdeme na to, Bolku. Dobrý den, zdravím vás, jsme zpět a jak vidíte, pokročili jsme se stavbou obydlí a to celkem hotový. Poslouží krásně jako dobrá teplná izolace na tuto velmi chladnou arktickou noc. A krásně je to teplo, doporučuji vyzkoušet. Jo, sníh nás ochrání, je to opravdu super, takže doufáme, že tuhle noc přečkáme, takže
tak už nezbývá než jít spát, takže Počkat. co se děje? Co je Bolku? Bolku? Tam jdeš, počkej. Ale mě volá máma, já musím na večeři. Ježíš, už zase, já No, jsem ti tak říkal, ještě, že moje mama máš ještě si má, která by vypínat tady umřela mobil hlady. na natáčení. Já jdu, Ježíš, čau. no tak, Hnedka se vrátím, jo? tak dělej, Tak ale- půl hoďky. Tak, vypadá to, že jsme na to zbyli sami. No, dobré ráno, čili teda, relativně chladná noc tedy, ale v tomto skvělém úkrytu se to dá přežít, takže, jak vidíte, je stále tma, protože jsme zrovna v období arktické zimy, arktické noci, kde vlastně den slunce vyskytne na opravdu málo hodin v dnu, skoro neustále je tma, takže už je ráno a my se vydáme dál na cestu. No, jak jste si všimli, tak Bolek nějak nedorazil, no. Natáčeli jsme s Bolkem Kolibříkem a on musel domů, protože mu zavolala matka. Jak známe jeho matku, ta si na to potrpí na ty večeře společně s Bolkem, ale takže jsou buď dvě verze. První je, že když přicházel zpět na toto místo, tak ho přepadla smečka vlků a snědla ho, ale jakož víme, že Bolek by se byl tomuto ubránil, takže to bude asi ta druhá verze, což je mnohem horší verze a bohužel to musím konstatovat, že Bolkovi to zatrhla jeho máma, protože jak byl na té večeři, tak prostě mu to zatrhla, no, takže teď se dáme 5 sekund ticha za Bolka, no to stačí, takže vyrazíme dál na cestu. Dobrý den, zdravím vás opět z polární oblasti blízko města Svárov, respektive České Lípy a právě jsme tady narazili na zajímavou zajímavost. Jedná se o tento takový, dalo by se říct, nášlapná mina pozůstatek zdroje světové války, zde se hodně bojovalo a toto byl jeden způsob. Není to nášlapná mina, je to de facto, tady je detonační provázek, který jestli narušíte jeho strukturu, opatrně se s tím musí, takže tady se přetrhne, což spustí rozbušku, která spustí nálož, která vás okamžitě vaše tělo rozmetá na kusy, takže pokud božíte v těchto končinách blízko Sudet takhle, takže na touto věc si dávejte opravdu velký pozor, mohlo by vás to stát život. Dobrý den, zdravím vás, Adam Bér Bureš a jsme zpět u pořadu Boj o přežití. Jsme v nehostinných arktických podmínkách, kde si u čtvrti Svárov na severu Čech a teď se snažíme najít civilizaci. Já myslím, že tímto směrem dolů z tohoto kopce máme naději něco najít. Slyším tam něco, takže jdem tam, za mnou! Jsme tu! Je to zřejmě přistávací runway pro letadla. Super! Takže civilizaci máme a teď jdem už jen zjistit nějakému bližšímu obydlí a přežili jsme, takže uvidíme se příště v nějakých trochu odlišnějších klimatických pásmech, takže naschle a přežijte.